Ahoj, v tomhle videu se podíváme pod víko únikové hře ze série Exit, které na český trh přináší vydavatelství Dino. No a jedná se o díl Faraonová hrobka. Jedná se o takovou karetní verzi únikových her. V našem případě hratelnou od 1 do 6 hráčů, od 12 let věku, a herní doba záleží na tom, jak budete šikovní, ale něco mezi hodinkou až dvěma. Příběh téhle z té krabičky je takový, že jste v Egyptě na dovolené, procházíte hrobkou faraona, no ale nějak se oddělíte od skupiny a najednou se objevíte v místnosti, kde se za váma zaklapnou dveře a vy se odtamtud musíte nějakým způsobem dostat. Tak první, co na nás koukne, když otevřeme víko, tak jsou tu pravidla. Pravidla jsou ve dvojím provedení, česká a slovenská. Pravidla je to první, co vždycky tady u téhle té hry vezmete do ruky a ona vás právě uvede nějak do děje, vysvětlí vám, jakým způsobem celá řada Exit her funguje. No a pak tady už na konci máte možnost si udělat osvědčení, kdo jste byli v týmu, kdy jste to hráli, jak dlouho vám to trvalo, jaké jste měli prostě celkové skóre. Tak, to máme pravidla. Pak tu máme takovouhle kódovací tabulku. No a v průběhu hry právě budete řešit různé rébusy. A každý z rébusů bude mít právě označení tady toho symbolu. No a vy vždycky, když budete mít pocit, že jste daný rébus vyřešili, tak vezmete třeba tady měsíček, podle vás má řešení tady sokola, sokola a kachnu. No a tady v okýnku se vám ukáže, na jakou kartu máte jít v případě, že myslíte, že tohle je to správné řešení. No a jestli to bylo správné nebo ne, to se právě dozvíte na oné kartě 25. Takže takováhle kódovací tabulka. Pak jsou tu nějaké speciální předměty, ty přeskočíme, nebudeme si je moc prohlížet. Ty budete nějak potřebovat kluštění. Tak, poté co se objevíte právě v hrobce, tak tam najdete tady nějaký zápisník nějakého dřívějšího návštěvníka, který právě se odsaď snažil dostat a už si něco poznačil a podobně. Dalo by se říct, že vlastně vevnitř máte nějaký základ rébusů, nějaký počáteční vjem toho, co v dané hrobce vidíte, takže nějaký nákres dané stěny, právě poznámky, různé grafické nebo slovní nápovědy, to jako nebudem nějak prolízat. Ale právě díky tomuhle tomu se zvládnete podívat, nebo jste schopni nějak vždycky vyřešit první nějaký rébus, který vám pak otevře další a další. No ale zároveň obsah toho budete používat v průběhu celého luštění. Tak, tady ještě mrknem, takhle tak jsou vždycky v balíčku karet nějaký reklamy na nějaký další exitovky. No a celý gro hry je tady tenhle ten balíček, který takhle tak ze začátku máte pěkně ostopkovaný z jedné z druhé strany, abyste se tím nezačali prolízat a pročítat, co tam všechno je. Dokud vás pravidla nějak nevysvětlí, jakým způsobem se to vlastně prolízá. V téhle té kupce najdete tři druhy karet. Máme tu karty rébusů, které jsou právě označené abecedou. A vždycky, když někde uvidíte právě symbol dané karty, znamená to, že jste ten rébus v dané hrobce našli a v tu chvíli si ho vezmete a pak můžete mrknout na druhou stranu, co jste vlastně objevili. Takže to máme rébusy. To bude naše první taková dobírací hromádka při hraní. Pak tu máme karty odpovědí. To jsou právě ty karty, na které odkazuje kódovací tady tabulka. Ty jsou
číslované do třicítky, takže tady máme 30 karet odpovědí. No a právě když nás takhle tak kódovací tabulka dovede na stopu k nějaké kartě, tak jsou tam vlastně tři možnosti toho, co na té druhé straně uvidíte. Buď to jste byli úplně mimo a karta vám řekne tady tuhle tu úžasnou zprávu a to, že tudy cesta prostě nevede, kód byl zadaný špatně. Další varianta je, že se objeví karta, kde bude nápis jo, možná jste na dobré cestě a ještě se vás zeptá, díky čemu, jakému rébusu, jakému předmětu jste na daný kód přišli. A bude tam na výběr třeba z 10 různých věcí, díky kterým jste na ně mohli přijít a vy si vyberete jo, přišel jsem na to díky téhle té váze a bude tam namalovaná nějaká váza a u vázy bude číslo zase v modrým okýnku nějaký další, což znamená, že si najdete v hromádce dané číslo a ověříte si teda, kde bude, buď to je super, otevřeli jste zámek, anebo tam bude právě to naše oblíbené X-ko. No a pokud bude právě otevřeli jste zámek, tak tam budou také symboly a v zámku pod dveřma jste našli tady rébus B a F. Takže si najdete Bčko, Fko a můžete zase luštit dál další rébusy, další nápovědy. Tak, to máme ve hře druhý dobírací balíček. No a pak tu máme ještě jeden druh karet. No a to jsou nápovědy. Karty nápověd jsou právě označené vždycky daným rébusem. A pro každý rébus jsou tři. Máme první nápovědu, druhou nápovědu a potom řešení. No a vy vlastně kdykoliv jste v nouzi a nevíte si s něčím rady, tak si vezmete a já prostě nevím, tady s kosočtverkou si nevím rady, nápověda jedna, otočím ju a přečtu si. V první nápovědě je něco jako, představte si třeba, máte nějaký obrázek s puntíkama různýma, nevím, s čím vším a v první nápovědě by mohlo být například napsaný, hele, kytičky berte jako tečky, stromečky berte jako čárky. A to bude celá nápověda jedna. Pokud si nebudete furt vědět rady a tohle to nepochopíte, můžete mrknout na nápovědu číslo 2 a tam bude napsaný, hele, zkuste použít morzovku. No a pokud ani tohle nepochopíte, co má společného morzovka s tečkama a čárkama a že máte nějaký obrázky přes tečky a čárky, no pak se dostanete v tom případě k řešení a řešení vám řekne, on vám to vlastně takový zopakuje a řekne, hele, kytičky jsou tečky, stromečky jsou čárky, použijte na to morzovku, což znamená, máme tu tři tečky, takže z toho budou esko a tímhle způsobem vám to přeloží a řekne, výsledek toho rébusu je tohle a prostě rovnou vám to řekne výsledný nějaký kód nebo výsledek prostě. No a z toho teda budete mít na stole tady 10 hromádek od každého rébusu trojitou kupičku a můžete se vrhnout do hraní. Ke hře je dobré mít i nějaký blok, papír, tušku na poznámky a taky se hodí třeba guma a všechno možný, myslím, že tady dokonce psaný byli i, že doporučovali třeba nůžky, ale nůžky, že úplně nepotřebujete, že můžete i trhat a podobně. Na krabici je psáno, že je to hra na jedno zahrání, že prostě se po odehrání zničí a že už znova jí hrát nebudete a že stejně byste znali už rébusy všechny a už by vám bylo hraní k ničemu. Což je všechno pravda, až na to, že hra už nepůjde nikdy hrát. Protože když budete aspoň trochu opatrní a pečliví, tak nic nemusíte zničit, můžete všechno si psát a kreslit na vedlejší papír. Když máte pocit, že něco potřebujete rozstříhat, tak
můžete mít třeba po ruce kopírku, nebo já nevím, si to předmalovat a rozstříhat to předmalovaný nebo něco takového. A můžete hru prostě odehrát tak, abyste ji nezničili, tohle to už je odehraná partie, nic v té krabici nechybí, všechno je prostě naprosto v pořádku. No a pak tady tu krabičku můžete vzít za nějakým kámošem a říct mu, hele, my jsme odehráli hrobku faraona, nemáš nějakou jinou, a vyměnit ju. No a to už je úplně všechno, co se skrývá ve faraonově hrobce unikové hře ze série Exit od Dyna. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příští u dalšího videa. Ahoj!